Opravdu už nebudu nikdy běhat? Nebudu sportovat ani chodit? S přáteli hrát tenis, šplhat po horách, jezdit k moři? Mami, je to spravedlivé umřít v 17? Manželství bez dětí jsem si neuměl představit. Když jsem se setkával s přáteli, kteří se oženili a nějaké děti už měli, velmi jsem trpěl. Ale modlil jsem se. Snažil jsem se modlit i za volantem. Pracoval jsem jako řidič kamionu. Ruggero se za dítě mnohokrát modlil na poutním místě v naší diecézi. A pak se to stalo. Chiara vyrůstala, byla pěkná, zdravá a dělala nám velkou radost. Uvědomovali jsme si, že to není jen naše dcera, ale že je především dítětem Božím. A jako taková má i svobodně vyrůstat. Sassello je moje městečko. Je to kout v severní Itálii, kde je moře na dosah a hory za humny. Mám ráda koupání, sníh, lesy a tak je to pro mě nejhezčí místo na světě. Tady spolu s dalšími dětmi vyrůstám a vážím si toho, čemu mě naši učí. Já jsem byl spíše přísný. Možná to nebylo dobře, protože když jsem jí něco řekl, chtěl jsem, aby hned poslechla. Hrála si ve svém pokojíku. Otevřela jsem dveře a řekla jí, ty máš ale spoustu hraček, Chiaro. Nemohla bys nějaké dát chudým dětem? A ona na to, ne, ty jsou moje. Za chvíli mě zavolala a chtěla, abych jí donesla igelitovou tašku. Viděla jsem, že hračky roztřídila a do tašky dává ty nové. Tak jsem jí řekla, ale Chiaro, vždyť tyhle jsou nové. A ona? Chudým dětem se přece nedávají rozbité hračky. S ní, s maminkou, začínám být pozorná na určitý hlas. Je to Ježíšův hlas a když mu nasloucháš, budeš vždy dělat, co ti řekne. Prožívám krásné dny. Ale když se mě zeptáte, jaký je nejpozoruhodnější den mého dětství, nezapochybuji. Vzpomínám si, jako by to bylo včera. Je to den, který doopravdy změní můj život i život rodičů. Je mi 9 a jedeme do Říma. Je tam Family Fest, velká slavnost rodin. Já jsem nadšená, ale tatínek už méně. Moc se mu tam nechce. Já jsem do Říma nechtěl. I proto, že jsem tam služebně jezdil každý týden. Přijeli jsme k hale Palaeur, vešli dovnitř a vzpomínám si, že po chvíli mi Chiara říká, tati, já mám hlad. My jsme však sebou k jídlu nic neměli. Jedna paní nám ale okamžitě podala obloženou housku a další z druhé strany nám podala džus. Byl jsem překvapen chováním těch lidí, láskou, která byla velmi konkrétní. Così concreto in quel modo, no? Jsou nás plné ochozy. A já jsem se koukátkem zaměřila na jednu ženu, která se jmenuje stejně jako já, Chiara. Chiara Lubichová, zakladatelka hnutí Focolare. Spolu s ní časem úplně nově objevím evangelium. A nejsem sama. Jiné děti mají stejnou touhu jako já. Nazýváme se Jen. Já jsem Chiaretu poznala ve vlaku. Telefonicky jsme se dohodli, že spolu pojedeme do Janova. Byla jsem už tehdy Jen. Tak se nazývá nová generace mladých z hnutí Focolare. Vzpomínám si, že když jsem Chiaretu poprvé viděla, byla velmi upravená a jednoduše oblečená. Měla členku s rozpuštěnými vlasy a krásně se na mne usmívala. Okamžitě jsme se spřátelili. Chiaru Badano jsem poznal v 80. letech, protože to byla nejlepší kamarádka mé sestry. Pro mě to byl tehdy malý usmrkanec, od kterého jsem si raději držel odstup. 80. léta byla velmi zvláštní dekádou.
Léta mládežnických, kavárenských part, všichni ve značkovém oblečení, které nosili téměř jako uniformu. Chiaretta ale byla úplně jiná. Velmi bych si přála být pravou autentickou křesťankou, jednou z těch, co jdou na hlubinu. Když jde o tak mimořádné poselství, nemohu zůstat jako analfabet. Jako jsem se snadno naučila číst, stejně tak to musí jít i s životem podle evangelia. Nejkrásnější vzpomínky na Chiaru mám z této kavárny. Setkávali jsme se na večer, hlavně ve dnech, kdy nebyla škola. Chiara byla veselá. Vzpomínám si na její smích. Chiarin smích mi stále zní v uších. Byla to dívka plná života, krásné děvče. Myslela na druhé. Sassello je tak trochu moje hnízdo, ale přichází chvíle, kdy z něj musím vyletět. Jdu studovat na gymnázium do města, do Savony. Je to pěkný skok a mně je smutno. I ve škole jsou hned těžkosti. Ale i když jsem smutná, mohu dále žít evangelium a tak to zkouším. Naštěstí jsou tu Jen, které mě drží nad vodou. S nimi se o všechno dělím. To, že si vzájemně pomáháme žít evangelium, mi dodává větší sílu. Potíže se školou pramenily z toho, že si Chiara vybrala studium na klasickém gymnáziu. Přestoupila rovnou do kvarty a byla ze svého rozhodnutí nadšena. Její učitelka si však po dvou měsících zavolala rodiče a naznačila jim, že si Chiara asi nevybrala dobře. Chtěla Chiaru přimět k tomu, aby odešla na jinou školu. Ale Chiara chtěla na klasickém gymnáziu rozhodně zůstat a proto studovala dál. Učitelce to vadilo a Chiara s ním měla čím dál víc problémů. To se pak odrazilo i v dalších předmětech. Výsledky byly tak špatné, že na konci roku propadla. Propadla jsem. Je to obrovská bolest. Potřebovala jsem hodně času, abych se z toho vzpamatovala. Ještě dnes, když si na to vzpomenu, je mi do pláče. Avšak právě tento neúspěch mi dává pochopit něco zásadního, co jsem již před léty slyšela od Chiary Lubichové. Že nemůžeme mít radost, pokud nepřijmeme bolest tak, jako Ježíš na kříži, když se cítil opuštěný od Otce. Já si ho teď chci zvolit jako svého snoubence a s radostí se připravit na to, až zase přijde. Když propadla, rozhodli jsme se, že jí zakážeme jet na prázdniny. Ale Michele, otec Kiki Koriasko, mi řekl, abychom ji netrestali, protože už je potrestaná dost. Ještě před koncem školy jsme se s Chiaretou dohodli, že spolu pojedeme na prázdniny do Španělska. Prožili jsme tam nádherné dny. Chiareta i já jsme milovali moře a tak jsme stále byli ve vodě. Učila jsem jí potápět se, fotografovat. Chodili jsme nakupovat a přitom se prali s cizím jazykem. A pak 7 večer, ještě s mokrými vlasy, protože až do poslední chvilky jsme byli na pláži, jsme každý den běželi na mši. Cítili jsme, že to je setkání, které nechceme promeškat. Věděli jsme, že Ježíš je s námi. Byl podstatnou součástí našeho života. Kika a Chiara se cítili být něčím víc než sestrami. Byli jak dvojčata. Vyměňovali si třeba oblečení, protože měli stejnou velikost. Ale bylo tam ještě něco hlubšího. Pravděpodobně je spojovalo to, jak viděli život. Měli absolutně identický žebříček hodnot. Vyprávěli jsme si o svých snech. Vzpomínám si, jak Chiara říkala, že by chtěla být dětskou lékařkou. Odjet do Afriky, starat se tam o děti. Nebo že by ráda dělala hostesku a podnikala velké cesty.
Začal nový školní rok a bylo to, jako kdyby Chiara otočila list. Nikdy nemluvila o tom, že by jí někdo ublížil. Přijala to a dost. Bylo to velmi živé děvče. Všichni ji měli rádi. Líbila se mnoha chlapcům. Dokázala druhému v tichosti a bez přerušování skutečně naslouchat. V okamžiku, kdy jí někdo něco říkal, existoval pro ní pouze on. Chiara chodila na gymnázium a tam jednoho dne pocítila silnou bolest v rameni. Bylo to v 7:30 ráno. Nikoho nenapadlo, že diagnóza bude tak otřesná. Přišel lékař a řekl, vy jste rodiče? Ano, vaše dcera má nádor. Jeden z nejhorších, jaké existují. Sarkom kosti. Cítila jsem takový, jak to říct, takový zvláštní hukot, nedokážu to popsat. Nedokážu slovy vysvětlit úzkost, kterou jsem v sobě zakoušela. Nedokážu ji slovně vyjádřit. S Rogerem jsme se pevně objali a řekli jsme si, pouze on nám může dát sílu vyslovit naše ano. Tak jsme tady, v Turíně. Další město a ještě větší. A ještě dále od Sasela. Jsem tu na vyšetření a to nám trochu dělá starosti. Bolest už vůbec nepolevuje. Musím jít do nemocnice. Cítím, že je to důležitá chvíle mého života. A tak jdu navštívit toho, kdo mě až dosud nikdy nenechal samotnou. Jedeme do svatyně Panny Marie Utěšitelky. Chci se vyspovídat a přijmout Ježíše, abych se dobře připravila na nastávající dny. Hned po příjezdu do Turína přijali Chiaru sem, do nemocnice Molinete. Vzpomínám si, jak jsem s ní šla na její první hospitalizaci. Často jsem také doprovázela její maminku Marii Terezu, která chodila Chiaru navštěvovat každý den. Mezi ní a Chiarou byl mimořádný vztah. Určitě nevěděli o všem, co je čeká, ale pro Marii Terezu bylo hodně důležité Chiaru podporovat. Měla k ní hlubokou lásku a chtěla, aby ji cítila zvláště v konkrétních skutcích. Začátkem roku 89 jsem tady v Molinete byl prakticky každý den. Studoval jsem medicínu. Když jsem se jednou šel zapsat na zkoušku, viděl jsem Marii Terezu a Ruggiera, jak vycházejí z kaple. Zastavil jsem je a zeptal se, promiňte, vy jste Chiarině rodiče? A pamatuji si velmi silně, jak mi hned děkovali za tento pozdrav a za výraz mojí účasti. Chiara byla jako magnet, přitahoval nás její jednoduchý způsob mluvy, jednoduchost, s níž oceňovala každý skutek, který pro ní někdo udělal. Zde v Molinete 28. února roku 1989 se Chiara podrobila chirurgickému zákroku, při němž se jí pokusili odstranit celý nádor. Přišli jsme o chvíli dříve, než ji odvezli na sál. Viděli jsme ji už připravenou na vozíku. Řekla mi, mami, kdybych se už neprobudila, tak až za mě bude mše vyřídit žen, ať zpívají pěkně nahlas.
Vzpomínám si, že v ten den ráno jsme se všichni sešli tady v kapli, abychom se za ní modlili. S úzkostí jsme očekávali výsledek operace. Byla velmi dlouhá. Když přišel chirurg, byli jsme v tu chvíli spolu s Marií Terezou a Ruggierem. Bylo to velice, velice bolestné. Vzpomínám si, že Maria Tereza dokonce omdlela. Druhý den ráno se Chiara v určitou chvíli probudila a říká: Ježíši, proč? Hned jsem vstala, šla blíž k jejímu lůžku a říkám: Chiaro, potřebuješ něco? A slyším její odpověď. Chceš-li to ty, Ježíši? Chci to i já. Kdybych mohla, hned bych se vrátila domů, do Sasela. Ale zatím to nejde. V Turíně nám přichystali mimořádné přijetí. Jedna rodina nám tady na kopci v Revliasku dala k dispozici svůj byt. Všichni se snaží, aby mi nic nechybělo. Potřebovali nějaký byt. Nějaký malý byt, kde by mohla mít Chiara své pohodlí. A tak jsme řekli, není to nic zvláštního, ale co tu máme, je vám k dispozici. Díky tomu jsme se seznámili s Chiarou a s jejími rodiči. To, co prožívali, přijímali s takovou připraveností, jakou si málo kdo dokáže představit. Ne, že by neprožívali bolest, ale přijímali ji. Chiaru k nám přivezli jednoho dne od kolegů z Molinete, kde se podrobila biopsii. Jednalo se o osteosarkom 4. stupně. Je to takový vzácný nádor, který se zvláště vyskytuje u mladých lidí. Vždycky to je velmi vážné onemocnění. U ní to bylo ještě horší, protože nádor měla v páteři. Když k nám přišla, měla mnohočetné metastáze. To znamenalo, že její prognóza byla velmi špatná. Dívka diagnózu přijala a dobře věděla, že chemoterapií průběh nemoci zpomalíme a prodloužíme, ale že ji těžko vyléčíme. Teď je všechno jasné. Neuzdravím se. A navíc jsem pochopila, že mám nádor. Řekli mi to lékaři. Proč, Ježíši? Proč právě já? Viděla jsem ji, jak přichází. Šla velmi, velmi pomalu. Když přišla ke dveřím, zeptala jsem se: Chiaro, co ti řekli? Ani se na mě nepodívala. Byla velmi sklíčená. Odpověděla mi: nemluv na mě. Teď na mě nemluv. A tak, jak byla, si lehla na svou postel. Chtěla jsem jí říct mnoho věcí. Uvidíš, seš ještě mladá, to zvládneme. Ale musela jsem respektovat to, o co mě žádala. Z výrazu její tváře jsem viděla celý ten boj, který Chiara v sobě vedla. Věděla, že má Ježíšovi říct své ano, nejen v radosti, ale hlavně v bolesti. Ale nedokázala to, protože celou silou svých 17 let chtěla žít. Po 25 minutách se ke mně otočila a se svým krásným zářícím úsměvem, jako vždy, s pohledem plným světla mi říká: Mami, teď můžeš mluvit. Io credo
Domnívám se, že největším dramatem v životě Chiarity bylo těchto osudových 25 minut, během kterých svou situaci definitivně přijala a dokázala říci své ano. Chiarita byla mimořádně silným a rozhodným člověkem. A když tedy jednou řekla své ano, už ho nikdy nevzala zpět. Cítím se tak malá na to, abych šla po tak obtížné cestě. Bolest mě často přemáhá, ale opakuji si, chceš-li to ty, Ježíši, chci to i já. Mně jde jen o to, abych v této hře zůstávala s Bohem. Mnohokrát jsme spolu dlouze hovořili, samozřejmě o nemoci, o průběhu léčby, o výsledcích, k nímž se zatím dospělo. Bohužel byly velmi, velmi skromné. Ale mluvili jsme i o mnoha jiných věcech. Stále se mě ptala na mého syna a na manželku. Velmi mě překvapovala, s jakou vnitřní vyrovnaností čelila nemoci, a to i navzdory velkému utrpení. Už po prvním cyklu chemoterapie ztratila vlasy. Vzpomínám si, jak jsem ji prvně viděla s parukou. Řekla mi, víš, beru si paruku, protože si myslím, že by se mnozí vylekali. A taky říkala, když mi vypadávaly vlasy, bylo to těžké. Ale když mi je stříhali, při každém spadlém pramínku jsem řekla, pro tebe, Ježíši. Byl jsem doma a studoval jsem. Zavolali mi, že kvůli poškození páteře Chiara ochrnula na obě nohy. S knihami v podpaží jsem naskočil na první autobus a dorazil do nemocnice. Tam mi šla vstříc její maminka. Cítil jsem, jak mi v žilách tuhne krev. Řekl jsem, co bude teď? Co se mi nohy zbláznily, se velmi změnil i můj život. Už nikdy nebudu chodit? Maminka mi řekla, Ježíš ti vzal nohy, ale dal ti křídla. O Ježíši a o Bohu nikdy nehovořila. Evangelium žila velmi konkrétně. Každého přijímala ve svém pokoji s úsměvem. Až potom jsem se dozvěděla, kolik sil jí to stálo, když seděla. Měla hrozné bolesti v nohou. Psychologicky setkání s námi, jejími spolužáky, znamenalo návrat k tomu, o čem věděla, že musí ztratit. Věděla, že o tuto část svého života přichází. Ztratit je pro mě těžké. Bolí mě, že jsem odešla z kruhu svých přátel. Jak jen bych chtěla zastavit ten jedoucí vlak, který mě od nich stále vzdaluje. Čeká na mne jiný svět a nezbývá mi nic jiného, než se odevzdat. Cítím, jak mě obestírá nějaký nádherný záměr, který se mi postupně odhaluje. Překvapovala mě skutečnost, že je Chiara klidná. Mysleli jsme si, že se usmívá jen na nás. Několikrát jsem se na ní díval klíčovou dírkou. Chtěl jsem zjistit, zda je taková vždycky, i když ji nikdo nevidí. Viděl jsem, že je stále stejná. Na tom jsem si začal uvědomovat, že Ježíš dává Chiaře nějakou milost. V těch dnech jsme byli s mladými na dovolené v Bardonecchii. Mnozí z nás už po celé měsíce sdíleli Chiarinu zkušenost. Bylo to, jako by Chiara svým nenadálým onemocněním a cestou k Bohu, svým výstupem k Bohu, byla tím vůdcem vpředu. My všichni jsme byli k ní přivázáni a ona nás táhla za sebou nahoru, k vrcholu, k Bohu. Čas běží a já dosahuji plnoletosti. 18 let. Zdá se to být absurdní v mé situaci. Ale je to tak. Mám všechno a ještě mohu mnoho dávat. Jako třeba peníze, které mi darují a které hned posílám do Afriky, kde poslouží mnohem více. Na svátek svatého Valentína mi řekla,
Maminko, měla bys jít ke kadeřnici. Ne, odpověděla jsem, já nepůjdu. Ty nechceš jít ke kadeřnici, protože lidé ve městečku, kterým nic neujde, by si řekli, podívejte se na ní, její dcera umírá a ona si jde ke kadeřnici. Mami, ale ty půjdeš, protože dnes večer byste měli s tatínkem oslavovat. Když jsem byla na schodech a vycházela ven, řekla mi, zapomeňte na mě. Podívejte se jeden druhému do očí a řekněte si, mám tě rád. Já jsem nikdy neplakávala. Ruggero si mě všiml, otočil se a říká, teď pláčeš? Teď pláču, říkám, protože Chiara nás připravuje na to, až budeme sami. Vzpomínám si, jak mi Chiara řekla, tatínku, když máme silnou přítomnost Ježíše mezi námi, jsme ta nejšťastnější rodina na světě. Byla jsem na několik dní hospitalizovaná. Nejednalo se o běžné vyšetření, ale o něco více, protože mě vezli na operační sál. Měla jsem dost strach. Pochopila jsem, že se jedná o menší zákrok s lokální anestezí. Nic zvláštního, ale strach jsem měla, protože jsem přesně nevěděla, o co půjde. Ale byla to překrásná zkušenost, protože když mi lékaři dělali ten malý, ale poněkud nepříjemný zákrok, přišla najednou jedna osoba. Jedna paní se zářivým úsměvem. Velmi krásná. Přiblížila se ke mně, vzala mě za ruku a dodávala mi odvahu. Tak jak přišla, tak také v určitou chvíli zmizela. Už jsem ji neviděla, ale zaplavila mě obrovská radost a strach se ztratil. Zdálo se mi, že je to anděl. Anděl, kterého poslala Panna Maria, aby mi byl nablízku. Byl to hluboký boží okamžik. Od jisté doby Chiara odmítala brát morfium. Chtěla si zachovat úplně čistou mysl. Trochu mě to překvapilo, poněvadž jedna z prvních věcí, o něž obvykle 16 či 18 leté dívky žádají, je to, aby netrpěli a mohli jít brzo domů. V červnu roku 1990 se nádor velmi rozšířil. Po dlouhé debatě celého týmu jsme se rozhodli, že navrhneme nejprve rodičům a potom i Chiaře ukončení léčby. Skončila jsem s chemoterapií. Žádný výsledek, žádné zlepšení. Medicína složila zbraně. Už jen Bůh může. V jejím pokoji jsme vedli dlouhé rozhovory. Z nich jsem nabyl přesvědčení, že toto děvče skutečně prokazuje větší, mnohem větší zralost, než odpovídá jejímu věku. Vystihla na křesťanství to podstatné, protože se zcela zaměřila na jistotu boží lásky. Lásky, na kterou se má stále odpovídat ano. Tak to říkávala. Zkušenost prožívaná spolu s ní byla strhující. Snažili jsme se být s Chiarou co možná nejvíc. Být s ní bylo pro nás přirozené. Když jsme odcházeli, uvědomovali jsme si, že naše duše je povznesená. Jedna věc mi udělala radost. Dopis, který jsem dostala od Chiary Lubichové. Žádala jsem jí, aby mi dala nové jméno, které by mi pomohlo lépe žít evangelium. Luce, světlo. Odpověděla mi s vysvětlením, že nad světem zvítězí boží světlo. Takže odteď jsem Chiara Luce Badano. Zdá se mi to, jako bych byla znovu pokřtěná. V té době začala chápat, že její odchod je asi dost blízko. Proto nás začala na tuto chvíli připravovat. Per questo momento.
Přála si se mnou sdílet i její setkání s Ježíšem. Vzpomínám si, jak mi řekla: víš, já bych chtěla, aby můj pohřeb byla slavnost. A tak se připravovali písničky. S Kikou nahráli všechny písně, co zpívávali. Dělali to s velkou radostí. Řekla mi, že by chtěla být pohřbena v bílých šatech. Jako nevěsta, která jde k Ježíšovi, říkala. A také růžová stuha by byla pěkná. Říkala: maminko, až mě budeš oblékat, musíš si stále opakovat: teď Kiara vidí Ježíše. Ale s radostí. A třikrát. Mladí jsou budoucnost. Já už nemohu běhat, ale chtěla bych jim předat pochodeň jako na olympijských hrách. Máme jen jediný život a vyplatí se ho dobře prožít. V určité chvíli mi Kiara dala prstem znamení, abych přišla blíž. Přišla jsem k ní a ona mi rukou pocuchala vlasy a pak mi řekla: maminko, čau. Buď šťastná, protože já jsem šťastná. To byl její poslední pozdrav, jakoby její poslední skutek lásky, i když pak ještě darovala své oční rohovky. Pochopila jsem, že kdybychom měli vždy svého ducha v tomto rozpoložení, připraveni na všechno, kolik znamení by nám Bůh poslal. Uvědomila jsem si také, kolikrát Bůh projde kolem nás a my si toho ani nevšimneme. Teď se s vámi loučím, i když by toho bylo ještě tolik, co bych vám chtěla říci. Tak někdy jindy. Čau všem. Tak to je ona. Kiaru Luče jsem osobně neznal, jen jsem o ní slyšel. Pracuju ve fotolabu a jednou jsem přišli skenovat staré fotografie. Dělali jich celou sbírku a pak je také použili do knížky. Toto jsou dvě z nich. Ptají se na ně i cizí lidé, kteří tudy projdou. Přijdou do obchodu a zaujme je její tvář. Je to mimořádná tvář, protože ona má oči, které tě proniknou. Něco ti říkají. Ještě před Kiářinou smrtí šla pověst o její svatosti. Ta se potom šířila jako ozvěna. Začalo přicházet množství dopisů, lístků zanechaných na hřbitově, fotografie ze všech částí světa s prosbou o milosti. A o co prosí? Prosí o fyzické uzdravení, prosí o morální sílu, ale nejdojemnější jsou děti. V Údine se narodila dvojčata. Narodila se 7. října po modlitbě ke Kiáře. Z Marsali píše jeden chlapec. Těsně po promoci jsem se dostal do depresí. Šel na internet a řekl si: kliknu na výraz Luče, světlo. Dostal se na Kiáru Luče a viděl její oči. Od té chvíle se mu převrátil život. Úplně mu ho změnila.
Myslím, že konec konců není tak důležité pochopit, proč se ti něco stalo, ale spíše jakou šanci si dostal. Že potom můžeš jít a čelit určitým problémům a nebo můžeš zvládat určité situace. Bylo to v červnu 2001, když mi večer zavolal švagr Ricardo. Po jeho slovech jsem zůstal celý bez sebe. Andreu, svého synovce, jsem viděl pár dní předtím. Byl jsem u nich na dovolené a jemu se dařilo dobře. Švagr mi řekl, jestli ho chceš ještě vidět naživu, přijeď hned, protože mu lékaři dávají 48 hodin života. My jsme tehdy volali Karlovi také proto, aby nám vysvětlil to, co lékaři popisovali příliš odborně. Do Terstu jsem přijel ráno a hned mě zavezli za lékaři do nemocnice. I já jsem lékař. Situace se opravdu zdála beznadějná. Lékaři dokonce říkali, že tu podobný případ měli jen jednou, před 30 lety. Tehdy toho člověka ani nedovezli do nemocnice. Bylo to skutečně velmi vážné. Šlo o meningokokovou sepsi, o celkové selhání orgánů. Různé orgány, jako například plíce, přestávaly fungovat. Krev se přestala srážet. Manžel Ricky volal Karlovi, aby od něj jako od lékaře dostal podporu. Já jsem podle slov lékařů viděla malou šanci na uzdravení syna. A tak jsem Karlovi volala proto, aby se za něj modlil. Skutečně jsem mohl prosit o zázrak, protože jsem Chiaru Luce znal a byl si jistý, že je to člověk blízko Boha, který může tuto milost způsobit. Zavolal jsem tedy Badánovým a poprosil je, aby se šli na hřbitov modlit. V těch dnech proběhl dramatický převoz z dětské nemocnice v Burlo do větší nemocnice. Dělali jsme to s nadějí, že tam mají dokonalejší přístroje a lépe poznají, zda je možné chlapce zachránit. Nejeden člověk nám ale řekl, nechte ho umřít tady, protože převoz ničemu nepomůže. Já jsem byl vnitřně klidný, jako bychom milost již dostali. Řekl jsem téměř jako výzvu, protože mám zítra narozeniny, chtěl bych mít už zítra malý důkaz, že se Andreův stav zlepšuje. A skutečně, počet krevních destiček se začal zvyšovat a lékaři viděli, že se synův zdravotní stav může zlepšit. Když přišel k sobě, zdravotní sestra vyšla z resuscitační jednotky s pláčem. Během dvou týdnů se z toho chlapec dostal. Prohlásili, že je mimo nebezpečí, vrátil se domů a po nástupu do školy ho dokonce uschopnili pro tělesnou výchovu. V okamžiku uzdravení se i každodenní život zdá mnohem krásnější. A člověk se také určitým způsobem změní. Chiara Luce ve mně zanechala pocit vnitřního pokoje. Svůj vnitřní pokoj, který měla, dokázala předávat i druhým. Chci, aby můj vztah s Chiarou nebyl jen vzpomínkou uzavřenou v zásuvce, protože se tam nevejde. Vždyť je to život, který pokračuje. Její charakter, její neústupnost, to, že se nikdy nevzdávala, to mě oslovilo. Byla to normální dívka jako všechny ostatní,
ale měla v sobě něco odlišného. Vždy dokázala milovat toho, kdo byl vedle ní. I nepřítele. Líbí se mi. A já chci být taky taková. Autenticky svědčila o tom, že Bůh je láska. Chiara Luce mi dodala naději, sílu a odvahu. Umožnila mi věřit, že se dá jít dopředu. Že se dá žít jiným způsobem. Jestliže ona žila tak dobře, mohu to zkusit i já. A také v tak velké blízkosti s Bohem. Jakoby její tajemství spočívalo v jednoduchosti. Žít každý okamžik pro toho, kdo byl vedle ní. I když tělo je na tom špatně a nedokáže se hýbat, srdce je vždy schopné milovat. Je to silné svědectví o tom, že svatost je možná i v naší době a mezi mladými naší generace. V českém znění Barbora Poláková, Miriam Chytilová, Radka Stupková, Michal Guliáš a Zbyšek Horák. Spolupracovali Jiří Kratochvíl, Ludmila Plátová, Vojtěch Jurásek, Vít Walter, Alena Vildová, Miloš Paleček a Václav Marisko. České znění vyrobilo ADV Studio v roce 2011. Není vody ani pro vrabce, ale kámen prorazí. Děkujeme za kapku pro televizi Noé.